No moment, Jirko, jsi hotový, tak nemůžeš to. Jo, stávat. Tak si dáváme základu. Kde to máte? Teď se tam stoupne, no není blbej. Ne. Jirko! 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 Neviděj. Jak ti je? Teplo. Teplo, víš? On ti dobře najde, není? Jo, pohodě. A ty bys napil. Já jsem dělal prostě, no jsem nekomunikoval, bezvědomí. Mě tam nechtěl, že by tam zůstal. No to určitě. Jsi starý dědek na to. Jak by něco znovu, tak si ho beru až teď. Jak v rámci jednosti. No jsi taky jsi mladší, tak proto musíš chytit držet. Takhle, páté se takový. Já tam ještě kouku potrápí. Já jsem zjistil. To doufám, že ne, protože zase nic nevím. Půjde střecha. Vidíš, jak to má tamhle na skříplý? No, má. To je to klopí. Dobře, už jde. Hezky. Je to. Máme lepší úpravu. Kapri. Neves mi tam. Ale Caprio. Akorát, že komentuje a neslyšíme nic. Protože tam to je jedno stranu. Táta křičí. Ty máš je těžší, malinko. Ne, no. Jsme neslyšeli, jak křičel ještě. Podívejte, jak se červenají. Ale dá se táta zvednout. Oj, to se třeba. Hanka bude mít co prát.